nožík od Ivo Hrbka, od Hampa. Předváděl jsem ho doma, co se týče rozměrů, váhy a materiálu. Připomenu jenom M690, 3 mm a něco malinko, kloužka, lučka, vrstvený dřevo, dutý nity, tady ten třetí napruvek, je to stejný, výborně vytvarovaná ručka, už jsem ho měl dvakrát na vandru a už jsem slyšel, hele, to je zmenšenina Spiderka Bushcraft, tak jsem řekl, že je to typ takový nože, ale když ho potom kluci vzali do ruky, tak zjistili, že je to takovej, já bych nerad používal třeba německý slova, ale je to takový handlich, jak oni říkají Němci, prostě takový do ruky příjemný, jo, když to řekneme českým slovem, do ruky příjemný, co se týče prostě toho prvního uchopu, když do něčeho říznete, když prostě s ním krájíte potravy, nebo tak už vám padne do ruky. Já hodně dám na ten dojem, když už padne do ruky, protože, jak jsem říkal už na nějakém videu, jako materiály, co se týče ocelí, jsou dneska u nožířů dost vyrovnaný a dost kvalitní. A prostě i ty výbrusy dneska už prostě na přání vám udělají téměř jakýkoliv a kdokoliv, ale ty ručky někdy prostě mě osobně prostě ne, že by nepadly do ruky, ale jsem takovej prostě, jak bych to řekl, nutičkář na tuto, a tuto je třeba zrovna zajímavý tvar velice, který okamžitě do ty ruky padne a nejenom do oka, protože už dostal takový přízvisko červená karkulka, no něco na tom bude. Takže to výborně, má to takový, já nevím, jak to nazvat, dalo by se říct dlouhý skandinávský, ale je to malinko oblouček jakoby konvex a ta fazetka tam opravdu vlastně téměř není, je tam, ale je strašně, strašně nízká. Tady mám třeba tvrdý dřevo, nebo relativně tvrdý dřevo, oproti smrku třeba. Takže to výborně, hlavně se to výborně drží. Tím nechci, že to neřeže, že tu to řezání, nebo tu řezivost nemá preferenční, má taky pochopitelně, ale prostě je nůž, který vezmete do ruky, řeknete fajn, a pak je nůž, který vezmete do ruky, řeknete, to je bomba, prostě to se drží výborně, tak to ten patří mezi ty druhý. Co řešit, že to je jasný. Jasné oblinky podle potřeby, jak se přitlačí, jaký úhel se na to vyvine, teda vyvine se síla, ale jaký úhel se udělá právě tím odklonem toho nože. To je takový důležitý při tom dělání, když někdo dělá ty chlupatý dřívka, že opravdu, když je ten nůž, to skandinávský ostří, se položí na to, tak udělá tu oblinku takovou prostě jemnou. Jakmile se malinko zvedne, takže jak je jedovatý, tak to zařezáje se do hloubky a už to není taková ta zkroucená oblinka, ale spíš takový chlup, jak bych řekl. Jo, takže tohle to řeže výborně. Není to na nějaký velký práce asi přesekávání. Nebudu to tu dělat, protože by to sice asi už dokázal, ale nějak neevokuje k tomu, protože tu velikostí prostě to není k tomu určený, jo. Takže to je nůž od Hampa, od Ivo Hrbka, červená karkulka. Ještě jsem chtěl ukázat pouzdro, mám někde v kapse. A udělal jsem takovýhle červeným šitím, to jsem si dal, protože, jak jsem říkal někde, nebo jsem to psal, je to
silná niť a já mám jenom tenký, tenký šídlo, ale no, tak vypadá, vypadá, ale účel to plní. Nejsem s ním 100% spokojený, co se týče jako tady toho švu, ale myslím si, že nic nový už dělat nebudu. Takže to je červená karkulka od Ivo Hrbka od Hampa.